Was denn der? Der ist statt gesagt, guck mal. Oh nein. Nein? Ich denke, das ist Merkur. Den schau, der muss das gehen. Tak, s mužem třeba mít kontakt a cvičit někdy, nebo si dát kardio, nebo tak. Proč ne? Tak jo, Denčo. No, Denčo? Jak? Kde jsme spolu, kde jsi spolu mluvil? Aha. Jo. Tak pardon, mějte se hezky. Sumo. Trátky. A pásek. Pásek. A černý geny. Na výhodu. To je z mostu. Tohle zrcadlo hrozně rozšiřuje. Hele, používáš dvanáctky? Jo, už je v pohodě. OK. Tak to teda ne tohleto. Policie České republiky, podpora podčíky, ruši u telefonu, prosím. To přidává. Ty, Kubo, sypeš? Ale maličko, je testák, základ. Tren, dekumetan ox, drost, růsták, oximetanon stanazol, T3 a občas kamagru na pumpu. Ale jinak nic. Zasměču mi na prdel. Kdyby měl aspoň velký lejtka. Já už to nezvládám. Zase jsem to před nás enjoy, jo? A dal jsem dávku jak pro koně. Mě trefí šlak. Hele, půjdu sám, nemusíš pomáhat, já si když tak řeknu, jo? Dík. Můžem? Dej mu, vole! Dej úplně sám! Úplně sám. Yes, tyvo, dík. Stop. Sám. Víš, jak jsi mi říkal ten tip s tím ananasem? No. Tak jak piňa koláda to chutnalo. Hos. No, já nemusím moc ananas, tyvo. Já mě pak... Nebudu chtít nic jinýho. Hos. Hele, mě potom kámo hrozně svědí prdel. Hos. Ale teď jsem dělal takový vývar. Čeho? Hos. A zkusil jsi z kos? Udělat vývaz z kos? Z kos? Os!